Meleš to, Vojtěšku. Meleš to, tak umeleš nějaký housky. Vojtěšku, ty jsi tam takhle sám vylez, jo, Vojto, na tu židli. Vojto, umeleš nějakou strouhanku teda? Bože. Vylovíme ho? Ne, to nám ale uplave. Velký cyklista, velký závodník. Teda babička udělala taky dobrý dort. To, jak, co je to za auta? No to je kabice, co je to za auta. A to druhý? Co je tohle? Monster truck. To je monster truck. No jo. Co se stalo, Vojto? Ujízla tam na pe. Ujízla tam to pořádně auto. Ujízla tam pořádně auto. Ujízla tam... A zachráníš ho? Nezachráním. A kdo ho zachrání? Teda abečka Jajka. Abečka Jajka. Zachráníš ho. To zachránit. Jde zahánět. Jde zahánět. Jde zahánět. Už ho zachránil Vojta. To je teda rychlost, Vojto. To je teda rychlost. Tak pojď, Vojto. Ty se jí takhle otáčíš, Vojtíšku. Jú! Jde, ojta, jde, ojta, jde. Zase. Tak jo. Co, chceš jít dolů? Ještě pojď, já tě otočím, jo? Hele, takhle. Pojď. To je teda rychlost. A jde dolů. Ty auta si jíždějí dolů, tak mi to ukáž. Jak jedou dolů? Teda, Vojto, to je autodráha. Jo, rychle to auto. Jo, rychle to auto.
Co to bylo? Žuch. Žábě se dělají prke, ke, ke, ke. Něco tam plave. A kačenky dělají kvá, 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 kvá. Teda to je Havaj. Pěkně si umej ruku. Vážně! Tam jsou velký kameny. Tam jsou velký kameny. Tak jdeš, Vojto. Kde jsou velký kameny? Tam jsou velký kameny. Tady je velký kámen. A tady je velký kámen. Tady dva velký kameny. Tady. A tady.